Tak haldit. Co děláš? Jeden bombí, ne asi. Zadkem. Ale nějak se nám to nedaří. Jel bomby. Linda sedí v židli. No taková ta úřednice, nebo taková ta, co ti dává úkoly. No. No, tak ona sedí v židli. Ona si zlomí nohy. Tak se mi zlomit to hry sedí. Ona právě nesedí. Jsi říkala, sedí. No, podívej na ty co mám? A já jako vibrace. A pojď Kim. Mě nenajdeš. Bez ještě vtipná. Nevíš, kde jsem, ha, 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 nevíš, kde jsem. Ne, vůbec, to není musím vevnitř. Ne, jenom jako. Tady! Zvrtku! Nemožno! Bye bye. To smrdě může jako můj pomoct. To sílo. Počkej. Jdem se osprchnout. Ne! Mimo koně čouhala, ne. Mimo koně čouhala. Vůbec ne. V jakém krásným domečku jsem. No, je to úplně ukradený, jo. Hele, jak koukám se tady na telku. No jasně. Ale jo. Já se utopím a plavu na... Jdeme se koupat. Počkej, něco zkus. Počká, to je hustý. Ten kundě nemá jasmi. Koukej se na mě. Koukej. Ví.